Takže ahoj lidi, já vás zdravím, tady zase Vojta a vítám vás již u čtvrtého dílu z našeho let's playe ze hry Minecraft. Dneska bych rád dostavil ten dům, který jsme tamhle začali stavět. Je to náš nový dům, protože jak jsem již říkal minule, tenhle dům stačit nebude. Dále bych vás samozřejmě poprosil o lajky, komentáře, odběry a tak dále. Video nazdílejte co nejvíce lidem můžete, ať ho vidí co nejvíc lidí. Rád bych pokořil hranici 10 odběratelů, takže doufám, že se tam někdy dohrabem k těm 10 odběratelům. A tak, takže jak jsem již minule na konci říkal, tak já jsem si tady už vypálil sklo, které jsem minule vypaloval. Našel jsem i nějakou železnou rudu za kamerou, takže super. Už máme full železný armor, bezva. Takže tady máme nějaký sklo a ještě jsme minule společně natěžili nějaký dřevo, jak jsme těžili ten velký strom. Takže to je super, to jsem rád, že máme dost dřeva a můžeme se vrhnout na stavbu toho domečku, který už tady mám rozpracovaný a jak jsem již říkal, chtěl bych, aby byl aspoň třípatrovej. Takže, co uděláme dál? Určitě tady to vyplníme také tím sklem. Protože chceme hezky takhle prosklený okna, ať vidíme ven. Sice tady v lese toho moc neuvidíme, ale aspoň ať sem jde nějaké světlo. Tak, teď určitě uděláme takto strop. Vlastně každé patro bude mít dva bloky na výšku. A jak jsem již říkal, tak dole bych chtěl mít nějaké pece, nějaké crafting table a tak. Po případě potom v druhém patře bylo skladiště a ve třetím ložnice. Takže takhle začneme dělat strop. Já doufám, že se dneska ten dům povede dostavit. Tam to schválně nechám, protože tady bude ještě schodiště. Byl bych moc rád, kdybychom ho dneska dostavili, ale myslím si, že se to nepovede. Respektive ještě uvidíme. Možná, že ano, možná, že se to povede. Tak, uděláme si nějaké schody takhle. Tak to aspoň řekněme, tak to 8 schodů by prozatím mohlo stačit. Uděláme druhé patro. Takhle bych rád, aby ty schody začínaly tady, že vlastně přijdete, buď můžete schody obejít a jít někam dál, anebo můžete vlastně jít rovnou po schodech hezky nahoru. Takže také tady začneme dávat schody pomalu. A tady ještě překáží tento blok, tak ten ještě zničíme. Tak super, takže takhle máme schody vlastně nahoře. Tak tady můžeme také doplnit tohle. Takže máme hezky vchod do druhého patra udělaný. A tady vlastně zase jenom zbývá okopírovat to, co jsme dělali ve spodním patře. Takže opět tady takhle uděláme sloupy hezky. Takhle je propojíme. Super. Tady taky. A tam nedošáhneme, tak musíme jít takhle. Tak. Tady taky. Máme ještě 10 skel, ale určitě budeme ještě muset přepálit nějaký písek, protože nám to rozhodně ještě nevystačí. Tak. Opět tady uděláme takhle okna. Super. Já vlastně nejradši stavím takovéto domy, protože mi přijdou poměrně prostorné a opravdu se mi jako takovýhle styl stavění domů líbí. Takže ty mám opravdu rád. A tady uděláme i okna takto, že vlastně na všech stranách budou takhle okna, což mi přijde fajn. A vlastně teď, když vyjdeme ven, tak už vidíte, že ten dům se začíná hezky tak jako rýsovat, tak když ještě pak bude jedno patro a střecha, tak to bude vypadat opravdu dobře. Tak, ještě aspoň někde vyplníme takhle ty okna. Tak, super. Ještě dáme takhle dva na každou stranu. Tak a teď ještě teda vystoupám do třetího patra, jestli uděláme strop takhle. Dřeva bychom měli mít dost, to jsme minule nějaké natěžili
A tamhle, když tak máme další strom, už vyrostlý, tak ten pak můžeme když tak také jít skácet. Takže se dřevem by úplně neměl být problém. Takže také zase uděláme hezký strop. A tady, jo, tohle už bude potřeba zničit. Takže takto, pokud se nepletu, tady ještě dáme takto jeden schod teda. Super. Tak jo, takhle by to mělo krásně vyjít. Takže krásně to máme. Takže tady skladiště, dole nějaká výpekárna, po případě kraftírna a tak. Nahoře úplně bude ložnice a s balkónem takhle na výhled na ten les. Tak nyní půjdeme natěžit určitě nějaký písek, protože ho máme, jako už nemáme sklo, takže písek potřebujeme. Máme, koukám, je celkem hlad, tak se najíme. Ještě stavíme si udělat novou lopatu, aby nám tato se nerozbila. Takže potřebujeme dvě tyčky, uděláme rovnou železnou. Tak to super. Tak a jdeme natěžit písek. Já jsem tady kousek našla poměrně dost písku, takže tam můžeme jít natěžit. Pak ještě se podíváme, co tady mám, roste krásně sugarcane. Pak se ještě podíváme, co dělá naše farma na wheaty, na obilí. A pak. Takže určitě to tu stěžíme. A ještě lidi, možná informace, možná někdy do budoucna bude i nějaký stream. Takže určitě nezapomeňte sledovat můj kanál. Ale možná někdy do budoucna budu i streamovat, nevím teda přesně kdy, ale možná, že už třeba, řekněme někdy pozítří, zítra nebo tak nějak, už bych mohl teoreticky aspoň nějaký stream udělat, takže to se určitě velice těším. Ještě uvidíme, budu streamovat tady na YouTube, ještě uvidíme teda, jak jsem říkal, jak to s těma streamama bude, ale určitě na stream přijďte, já vás tam velice rád uvidím. Můžeme se spolu pobavit v chatu, můžete se mě zeptat na nějaké otázky. Určitě to bude fajn, budeme hrát tenhle svět v Minecraftu. A hned a vlastně nadále budeme natáčet videa z tohohle světa. Po případě občas se to pokusím proložit nějakým tutoriálem. Jo, já jsem si chtěl dát ten písek přepalovat. Tak ho dáme přepalovat. Tak. A teď vlastně začneme stavět tak nějak už jako hořejšek toho domu. Už jako by to poslední patro a tu střechu. Na střechu budeme potřebovat hodně schodů, protože já rád dělám střechy jakoby ze schodů, když to tak řeknu. Takže to tady opět uděláme takto. Je, nespadnou dolů. Tak a tady to hezky propojíme. Jeden nám chybí. Ale každopádně můžeme udělat takhle tady ještě tohle. No a půjdeme lidi těžit dříví. Protože, jak jsem říkal, tak nám vyrostl ten velký strom. Takže půjdeme těžit dříví. Určitě ho zase skácíme stejnou metodou jako minule, takže pojedeme vlastně od spoda, budeme dělat schody a pojedeme nahoru. Jak jsem říkal, přijde mi to nejlepší. Takže prostě takhle budeme dělat pomalu a nudně schody až nahoru. A až se dostaneme nahoru, tak zase půjdeme zpátky a budeme za sebou ty schody odkopávat. Takže takto. Já už mám teda schované v domečku diamanty, které bych určitě chtěl využít, ale asi je využiju, až budeme mít enchanting table, který se kraftí z diamantů. Takže až dostavíme dům, tak dole uděláme i sklep, kde bude enchantovací místnost a tam určitě budeme mít nějaký enchanting table a v případě knihovny a tak, ale na to potřebujeme i krávy. Takže ty já bych za kamerou zkusil někde opatřit, po případě udělat ohrádku někde v okolí našeho domova pro krávy. Aby jsme
je tam mohli množit a potom z nich vlastně získávat kůže, protože ty potřebujeme na knížky a knížky potřebujeme na knihovny a knihovny potřebujeme na enchantování, takže budeme potřebovat krávy. Sugarcane už máme zajištěný, ty nám rostou vlastně tam dole u té řeky. Oni jsou, ne, nejsou odsud vidět. Jak jsem vám ukazoval, takže ty máme. Takže vlastně nám chybí jenom ty kůže a ten enchanting table seženeme, protože obsidian už tak nějaký mám. Ten jsem našel tuším někde v prvním díle, jak jsem tady prozkoumával tu vesnici, nebo v druhém myslím, že to bylo. Takže tak. A tady už vidíte, že v oceli bude vidět tam ten náš barák v tom lesíku, což bude super. A my už se dostáváme tady nahořejšek našeho stromu. Tak jsme nahoře. A teď, jak jsem říkal, půjdeme dolů a budeme ničit za sebou jenom ty schody takhle. Prakticky nudně. Není to zrovna zábavný, kácet stromy. Já tomu rozumím, ale tak co? Musí se to udělat, protože bez dřeva se v Minecraftu nedá rozumně fungovat. Tak, už jsme skoro dole. Ještě pár schodů. Tak, super. Tak, tady máme hromadu dřeva napadanýho. Tak, zkásíme poslední dva bloky. A máme to, super lidi, máme krásně skácený strom. Zase z něj máme hromadu tady dřeva. Já ještě počkám, jestli nespadne nějaká sazenička. Tady spadly tyčky, ale tady takhle rovnou vysadíme další velký strom, nebo začneme výsadbu dalšího velkého stromu. Pojď sazeničko, spadni. Spadni sazeničko, a super, spadla, dáme to sem, takže tady nám poroste další velký strom. Rovnou tohle můžeme překraftit na prkna. Tak, jdeme nahoru, teda nahoru zpátky k baráčku, který máme tady. Tak, super. Jsme zde. A tady začneme teda... budeme pokračovat ve stavbě tohohle domku. Tak to super. Tady nám chybí tenhle jeden. Tady to uděláme zase standardně takto. Takže vlastně nyní jsme hotoví, co se týče jako tý základní, když to tak řeknu, konstrukce toho domu. Teď už jenom dáme sem takhle sklo, které by jsme měli mít vypálené dole v baráčku. Rovnou uděláme i schody a začneme vlastně už se stavbou střechy, což bude trošku náročnější, ale určitě to nějak zvládneme. Takže zajdeme si tady pro sklo, který se ještě přepaluje. Tak já prozatím vezmu těch 32 a rovnou tady vyrobím ty schůdky. Takhle 34 schodů, to asi stačit nebude, udělám víc. Ještě tady máme dříví. Tak super, máme stack schodů, to by už stačit mohlo. Když tak ještě zaběhneme pro nějaké dřevo. Tak super, dáme sem to sklo. Co nám tam v domečku už přepíká. Tady dáme ještě sklo. Super. Možná někdy do budoucna bychom tady mohli udělat i jako balkónek, že by se dalo vyjít ven a vlastně koukat jako na ten les. Já už jsem to párkrát dělal, ale tady jak je ten les, tak je to takový, že není moc na co koukat, takže si myslím, že tady balkónek úplně potřeba není. A mně došlo sklo, z čehož plyne to, že můžeme začít se střechou. Takže já určitě začnu tím, že budu dávat také ty schody jako po obvodu. Vlastně takto. Na tu střechu je těch schodů potřeba opravdu hodně, bych jenom rád jako podotknul, takže to možná bude chvilku trvat, než to uděláme.
Když tak, jak už jsem říkal, jakékoliv otázky máte, pište všechno do komentářů, já vám odpovím a určitě přijďte na stream, který možná někdy v budoucnu bude. Myslím si, že by mohlo být nejpozději do týdne, ale ještě uvidím, jak budu mít čas na natáčení a streamování a všeobecně kolik času bude. Tak super, už to máme skoro do kolečka. Vidíte, kolik schodů se na to spotřebovali, jo? Že opravdu těch schodů bude potřeba tady hodně. Ale já myslím, že to bude stát ve finále za to, že to bude fakt pěkný domeček, až se dodělá. A takhle prostě se neustále kladou schody vedle sebe a děláte střechu. Vlastně dojedete až nahoru a tam prostě zastavíte a tak. Takže mně právě došly schody, takže dodělám nějaké dřevo ještě. Se běhnu dolů. Zajdu tady pro to sklo zbylé. Ono ještě furt není dopečené, no nic, počkáme. Tak uděláme tady takhle nějaké ty schůdky ještě. 40, ještě z jednoho stáčku. Tak a 16. Tak počkáme, až se dopeče tohle sklo. A pak se vrátíme zpátky dělat ten domeček. A dneska bych to viděl, že dokončíme domeček a všeobecně design interiéru a tak začneme dělat příště, což bude pravděpodobně zítra. Nebo někdy později, ještě uvidím. Takže zase tady vyběhneme na střechu. Tak a pokračujeme ve stavbě naší střechy. Jak říkám, není to zábava, je to nuda dělat střechu, ale musí to být, protože dům bez střechy není dům. A jejda, tady jsem to udělal. Jo, dobře jsem to udělal, v pořádku. Teď jsem se lek tady, že jsem to udělal špatně a ono je to dobře. Tak to bychom měli. A zase jedeme takhle do kolečka. Prostě furt jenom tupě do kolečka jedete. Opravdu dělat takovouhle střechu není těžké, chce to jenom čas a jenom schody. Takže je to poměrně jednoduché, ale na druhou stranu občas bývá někdy problém v tom, že jako získat takové množství schodů není úplně jednoduché, když okolo sebe například nemáte dřevo. A já vidím, že nám zapadá slunce, takže já zkusím dojet, jestli by se povedlo tady hezky tu poslední řadu, aby jsme to měli hotové, ten dům. A ono se to možná i povede, lidi. Tak a vlastně tam tady nahoře už to jenom vyplníte jakoby takhle těma blokama, takže zase nic těžkého. Tak a vlastně střecha je hotová, takže se běhneme dolů. Zaběhneme se vyspat. Ráno ještě koukneme, jak ten domeček vlastně vypadá zevnitř. Uděláme si, nebo respektive zaběhneme se podívat na tu farmičku, jak jsem říkal, na tu farmu na Víty. Doděláme ty okna v tom baráčku, na který bychom už tady měli mít sklo. Jo, vidíte, že ten baráček vypadá fakt hezky takhle. Takže doděláme tady okénka. Hlavně teda tohle vidím, že chybí. Jo, počkat, tady to je v pořádku, jenom tohle musíme zbourat, to musí jít pryč. Tak, děláme to takto. Tak a jsme hotoví s baráčkem, jako takovým. Takže teď už se sem prakticky zbývá jenom nastěhovat, což já udělám buď za kamerou, anebo to uděláme v dalším videu, možná bych to spíš viděl na další video. Ale každopádně jsem rád, že máme takovýhle hezký baráček. Ještě teda někdy doděláme dole enchantírnu, to bude možná teda taky v dalším videu. Ale fakt se mi líbí, jsem rád, že ho máme. Máme větší baráček než tenhle malej. Ještě se zaběhneme podívat na tu farmu, jak jsem říkal. Na tom streamu bychom například mohli kopat a hledat nějaký diamanty nebo tak. Nebo bychom například mohli jenom, jak jsem říkal, farmit ty kůže, nebo prostě čekat, až nám vyrostou krávy, protože to je nezáživná činnost naprosto, aby jsme pak mohli zabít a dostat z nich ty kůže na ty knihovny, aby jsme mohli mít enchant
A tak nechce se mi to dávat také do let's playe, takže buď to budu dělat za kamerou, anebo to budu dělat potom na streamech. Takže stream určitě někdy bude, určitě doražte. A já už teď jenom zaběhnu do baráčku. A rovnou se s vámi rozloučím. Zaběhnu rovnou do našeho nového baráčku, ať to přece jenom nějak vypadá. Tady se s vámi taky v nejvyšším patře rozloučím. Takže jo lidi, já jsem moc rád, že jste se dívali, pokud se vám video líbilo, určitě dejte like, já budu mít ohromnou radost, fakt jsem za to rád, když dáte like, odebírejte mě video, nazdílejte, komentujte, v komentáři se ptejte na co chcete, je to jedno, ptejte se mě na cokoliv chcete, já vám odpovím, respektive samozřejmě ty otázky se mají týkat Minecraftu. A jakmile budu streamovat, tak určitě doražte a další video vyjde zítra. Takže jo, ahoj a uvidíme se u dalšího videa.